Potřebuje si nějaký palivo, teda. Bah! What the f... Mám palivo. Dáme si ze srandy Slendra, kterého já jsem v životě nehrála. Ani toho původního. Možná jsem tehdy stáhla toho původního a byla jsem tak posraná z takového toho vykachličkovaného prostoru někde v lesích. Tam byly nějaké záchody nebo něco. Že jsem to hned vypla a už jsem se k tomu v životě nevrátila. A pak jsem si vždycky říkala, že to jako není hra pro mě, že to je takové prostě jako o ničem, že člověk sbírá prostě 8 papírků a to je všechno. Ale myslím si, že zrovna pro potřeby tady speciálního programu, kde budeme hrát spoustu her bez příběhu, ale i spoustu příběhových, by možná nebylo špatný zvážit 10 let starou hru téměř. Dát si asi nejprofláknutějšího moderního Slendra herního, který existuje, takže uvidíme, ani nevím, v jakých všech možných kulisách se to odehrává, já vím jenom o tom lese, takže jestli je tam toho víc, mohlo by to být asi zajímavé, ale uvidíme. Jejda. Toto, best, asi to nechci v okně, ne? Já to chci full screen. Co si tady můžeme nastavit? Dáme si easy? Jo, rozhodně jsem pro. Best, full, vyněta, musím mít vynětu, motion blur, fuj. Jo, virtuální realitu, to nemám, bohužel. Dobře. Tak ho zkusme na easy a pak si můžeme zkusit zvednout obtížnost. Já si po škole připadám furt na 16 a nevím, jestli se to někdy změní teda, jako mentálně. Možná už to nebude lepší prostě. Možná už to bude jenom horší. Změní, až budeš mít chlapa. Těch jsem pár měla a nepřišlo mi, že by se to měnilo. Ženu nechcu. Ale děkuju. Za nabídku. Tak ženu, kurňa. Ježíš, to je strašná citlivost. Můžu si to nějak ještě přenastavit? Můžu. Počkej. Kde to nastavím, vole? Jo, to je very, proč je very high? To je takhle odstupňované zvláštně, jo? To mi nepřijde, že by to pomohlo. To je furt stejný asi. Možná je to lepší. Tak. Můžeme si koupit pozemek, bomba. Dobré vědět. Já můžu nějak zoomovat, nebo proč mám tu... Jo, nevím. Jdeme. Jdeme na výpravu, jdeme na výlet. Do lesů. Pokochat se přírodou, poslechnout si ptáčky. Zakopnout a zaseknout se o kořen. A tak. Přepsala jsem hru? Jo, přepsala. Tady ale divný plot. Co to já dostal sub? Asi ano. Někdo tu zapomněl auto. Můžu se do něj podívat, asi ne, ani půjčit si ho nemůžu. Nešlo nic. Já prostě půjdu celou dobu takhle s tou kamerou v ruce. Proč ne? Diagnóza YouTuber. Co v ruce, ale na oko to mám naražené, tu kameru.
Nějaké intro, že bys namluvil? Ne? Dobře. Baterka, taková výdrž, dobrý model, jo, jo. Vypadá to, že nám to vydrží, dokud neumřem. Kam to vůbec lezu? A proč je tu taková tma? Můžu do baráku? Můžu. Zatvor. Dobrý den. Proč je tu takový bordel? Baterka. Vítečně. října 2009. Dobře. Někdo tady upustil talíř a neumyl nádobí. Dobytek jeden. Zamčené dveře. Zahrajem si šachy? Ne. Doutníček. Mám tu telefon. Ale linka je mrtvá. A někdo zbortil televizi. Děkuju ti. Nemůžu ti dostatečně poděkovat za to, že jsi prostě mi se vším pomohl. Byla to celkem náročná cesta snažit se prodat tady ten starý barák. Přál bych si, abych se na tebe obrátil dříve. Nemáš tušení, jak šťastný budu, až to všechno bude za mnou. S láskou, Kate. Šlo honem Kate nějaký kufr a půjdem, ne? Globus si půjčím. Hele, stromečky pana Slendermana, no jo. Slendrovi zazdali nějakou černou pastelku nebo... Jo. Asi mě slyšel. Voskovku. Co to je? Jak držel ten monitor? Byl na stěně? Co to je vůbec na tom obrázku, pro Bůh? Jdeme. Hello. Já nevím, proč bych to otvírala. Nepotřebujem vyvětrat, nebo jo? Zamčeno, vole. To jsi nedostal klíče. Hej, kdo otevřel? Dobře to. Možná nám vlez do baráku zase slendí. Tak, co tady máme? Face. Jako vůbec netuším, co to mám dělat v tom baráku. Mám tu najít první stránku, nebo? Klíče. Klíče od Kate. Tak, kde je ta zamčená Kate? Výborně. Kate tu má nějaký čmarance po stěnách, no jo, no. Vidíš to? Unikni. Rozbilo okno někdo. Možná nějaký moc chtivý ten. Jak se to řekne? Ctitel, co vstal pod oknem a hodil nějaký šutr. Můžu se... Aha. Asi se nemůžu podívat. Tak jdeme jako, nebo? Kate, jsi v cajku? Mám tě jít hledat. Co když se mi nechce? Mám jít zadem? Můžu to otevřít vůbec? Neměla tam Kate klíče od zádu? Kurňa. Baterka, baterie, nějaké, nevím, nějaké nahrávky mi tě myslí? Nebo lepící pásku? Zapalováč, kerosín, teď nevím, co je. Zamknout dům. Jsem zmaten. Dvojka. Děkuju za zavolání včera v noci. Pravděpodobně to zní hloupě, ale... Bylo fajn zase slyšet tvůj hlas.
Rád jsem slyšel nebo slyšela, že se Lauren drží dobře, nebo že se jí daří dobře. Ale ano, o tom, co jsme si řekli, nejsem si jistý, co se myslet zatím. Není prostě divné, že dva lidi mají stejnou halucinaci? Může to být opravdu náhoda? Musím jít za mým doktorem dneska a projít si nějaké rutinní věci. Pokusím se nějak zjistit, co k tomu může říct. Dám ti vědět. CR. Česká republika? Pardon. Kdo má polštář na zemi v koupelně do prdele nebo na záchodě? To jsou nějaké nové metody, ne? Sraní. Letecký benzín. Aha. Dobře, tak jdem sehnat letecký benzín. Co to máme za krám tady? Mám jít fakt do lesa už? Nebo mám ještě fakt hledat ty věci? Je to k něčemu? Mám já někde ty úkoly napsané, když si to říkal, že si to někam jako zaznačil, ten blbeček. Tam tím vypnu baterku. Co to? Jo, já zoomuju tímhle, Ečkem. Tady není nikde ovládání, že? Já bych třeba rozložení kláves, prosím. Nevím, no. Nebo je to tady v tom? Jo, je to tady. Prozkoumat křik a jo. Tak jdem asi ven rovnou. Takže projdem tou zadní branou a jdem prozkoumat, kdo tam křičel. Kdo tu křičel, fláknu mu jednu. Teda dám mu důvod. Pohřešovám. Charlie Metzen. Junior. No ale odtud jsme přišli. To není zadní brána. Já musím zezadu nějak se dostat. Jenže já potřebuju asi klíče na to, no. Pamatuju si, že jsem si tady hrával skate, když jsme byli děcka. Aha. Jo, tady asi dostaneme zezadu, dobrý. Tak si jdem zahrát. Doufám, že si zlomíš nohu na klouzačce nebo něco. Byla to zábava. Pravděpodobně bych měl najít Kate. Cože? A budete se klouzat znova v dospělosti? No dobře, tak jdem hledat Kate. Kate, proč jsi tady řvala? Dobře, magnáte. Ale auto. Jdu se podívat na auto. Jo, to není auto, to je generátor. Osvítilo nám to tady něco. Já doufám, že se to pak vypne, vole, vybije. Když to je mlha. Z dálky a zezadu to vypadalo jak auto. A, dobrý, nebo? Aha. Tam je pan šéf. Máš nějaký problém? Slendo! Ukaž mi tvé papíry. Musíme ověřit identitu. Tak jdem asi na výlet, no. Na noční procházku. Další generátor asi. Tam je řeka. Já si vůbec nepamatuju, že by to vypadalo takhle. Já si pamatuju nějakých pár úseků z lesů a jinak vůbec jako nic. Mám jít, myslíte, po těch stopách osvětlených půdem? To zní jako dobrý plán. Hele, další pohřešovaný chudák. A to je ten stejný, ne? Furt, jo. Tak to je mi asi k ničemu. Kde jsi? Kde je ten šmejt? Vidíte ho někde? Ona si někde stála, zmizel. Fakt tu nic není? Je divný.
Jdem dál. Zatím to nevypadá, že by mě úplně někam jako vedli, nebo tak. Dost možná jdu špatně. Další generátor. Tak já je prostě pozapínám všechny, no. On pak bude asi nasranej hodně. Aha. Já se chci podívat tady do baráku, a to asi nepůjde. Aha. Co to je, vole? Tady máme zombiky. Haló? Ahoj. How you doing? Ale. Co je špatně s tímhle místem? Proč se nám to stalo? Žádné odpovědi. Kamkoliv se podívám, šílím? Ty věci, co jsem v noci viděl. Nevím, co se myslet. Od zmizení Charlieho a Diane. A potom, co Diane odešla, musím prostě dojít k nějakému zlomovému bodu. Pořád se dívám, pořád je hledám, pořád ho slyším občas. Ten roztomilý smích, ale je pryč už 9 let? Proč to musí bolet tak moc každý den, Charles? Jo, aha, já můžu takhle to, jo. Dobře. Takže měli pohřešovanýho nějakého kluka tady. To bude mít určitě nějaký rozsáhlý lore, do kterého se zase pořádně zapitvala komunita a to a fanoušci a... What the... A mě to unikne všechno asi. Jseš to ty, Charlie? Já projdu kolem, jo? Díky. Oho! Obraz. OK. K čemu mi ten obraz je, netuším. Tak zase jdeme. Můžu jít prodat obraz, juhu. Charles a Diane, pozor. Nic, jdem se podívat tady, co jsme si osvětlili. Kate? To nebude Kate. Ahoj Efe, děkuju. Co tady máme? Jako zatím jsme nenašli jediný papír, jsem chtěla říct. Tady jsou nějaké noviny. Venkov by uvítal nové obyvatele. 6 nových domovů bude další rok postavených. A víc bude následovat. Že jim tady před 4 lety umřel nějaký muž a nemůžeme být šťastnější, než když tady zase uvidíme nějaký nový život v komunitě. Budete vítáni. Nebo uvítáme jakékoliv rodiny. Kde je ten zmetek? Já ho zase nevidím nikde. Ale určitě nás šmíruje celou dobu. Nějakých... No tady asi měli rozpracovaný barák, že? Nějaký základ tady stavěli. Nový. Zatím se tady nic neděje. To je divný. Ani nevím kam jinam jít dál, tak půjdem prostě někam. Kam nás to pustí. Tamhle je něco. To je ptáci, čeho se bojíte? Jde to nějak otevřít? To asi neposunu. Můžu to nějak oběhnout? Tady má ne. To asi nepůjde oběhnout, čověče. Počkej, dveře. Můžu si tu něco čornout. Třeba baťoch? Ne. Dobře. Už tu vidím nějakou stránku nebo něco. Je! Děje se něco? Zdravíčko a všechno nejlepší k narozeninám, repu. Stejně ti tu 30 nevěřím, ti je tak 20. Tak je to až nám. Kežby. Děkuju.
Přišel si pro mě. Proč jsem neposlouchal? Měl pravdu. Řekl, že se to stane. Pomož mi. Potřebujeme CR. On ví, jak tohle ukončit. Najdi mě. Nenej ho vejít. Jo, to bylo intro, jakože. Aha. Tak to jsem nepochopila. Dobře, děkujeme. A teď už můžeme teda do těch lesů, jo? A proč je to takový nafialovělý všechno, nevím, ale jdem do lesu teda. A teď už jdu hledat ty stránky, nebo co jdem dělat? 20? 15? Ano. Mentálně ano. Ještě to byl divný zvuk chůze v písku. Co to tady děje? Jasně, nějaký pravidla bezpečného plutí po jezírku. Tady máme mapu parku. Je to jen 30 minut od města. Užijte si úžasný, úžasnou přírodu. Musíme jí nechat aspoň 18+, ať si může občas dát tu malou skleničku. Hlavně, ať tady můžeme prasit, teda, kdo to řekl. Ne, jakož stream je 18+, tak by bylo blbý, kdybych já 18+ neměla. Ne. Tak jdem. Kdo tady dělá bordel? Proč je to zamčené? Kde máte nějaký papír? Proč je ta toileta napsaná obráceně? Hele, tady je papír. Neutečeš. Tak, konečně máme první stránku z 8. Teď to začne. Tak pojďme prvně sem třeba. Jdem zhánět další stránky. Vůbec netuším, kde by mohly být. Ale můžou být asi tak nějak na čemkoliv, pokud znám Slender hry dobře. Mám druhou. Já doufám, že pak to intro jde přeskočit, když to člověk hraje třeba víckrát, nebo to. Tady. Kde je? Jo. A já nevím, jestli na něho mám právě svítit. Pomůže to něčemu? Já bych šla do prdele asi. Pokud je to aspoň trochu možné. Jdem hajzl. Tohle popravdě nevím, jestli je dobrý nápad na něho vlastně čumět. Je. Yeah. Ale zkusíme jít zpátky a vybrat si jinou cestu. Já si jdu pro stránky. Stránečky. Didlididlidi. Tady není. To je ten záchod tady ze začátku, já jsem dobrá. Kam jsem to teda šla původně? Jdem tady nahoru třeba. Oh shit. Jo, to jsou moje kroky vlastně. Dobré. Nic se neděje. Tak si zaběháme houpavými pohyby. Tady krásného slendu namalovali, jsou šikovní. Máme třetí stránku. Help me, já bych ráda, ale asi nemám jak, čověče. Kde je ten zmetek? Oh no. Ne. Tak já jdu nahoru. Půjdem do budovy. Ale další. Tak, to máme 4. Ale bude čím dál protivnější, že, hajzl? Nemá se na něj koukat, dobře. Pokusím se. A je moc blízko. Jejda. Taky si je prinasratý. Já potřebuji do té budovy.
Jdem do budovy. Tudlaj. A zavřít to nemůžu. Kde jsou tady nějaký papíry? A další. To je pátý už. Noise. Pane bože. Už to začíná slušně dunět. Nerada bych to nějakej prosrala. Ne. Do prdele, on byl vedle mě. Hajzl jeden. Ne. Co se tady děje? Proč utíkám? Kam utíkám? Mě to někdo vysvětlit? What's happening? Ne. Tam už nezdrhnu, ne? Co to je za mechaniku? Rip. Taky budeš sobotu v práci křičet help me, pomůže mi někdo. Yikes. Progress saved? Jaký progress přesně? Kde tu jsem? To intro zase bude muset procházet znova. Nebo jsme někde jinde? Co se tady děje? Jsem nestihla tu hlášku s tím progresem přečíst. Nevadí. Když tak si berte tady od Duka klíče. Není jistota, jestli jsou funkční, ale pak když tak napište, jestli jste mě zprovoznili. Vůbec netuším, kde to jsem. Pořád ten stejnej chudák. Já mám baterku, mám. Tak jdem dovnitř. Ťapy. Trošku mi vyhrává. Tady nic není. Dveře. K čemu jsou ty dveře? Asi abych prošla. Prodávají nějaký kus pozemku. Tady lezu zbytečně, že jo? Krásné. Hele, šipky. Výborně, generátor. Wow. Jsem si to pootvírala za krávoviny. To není dobrý. Dostat se do věže? Are you sure? No nevím. Co je to za komplex do řiti? Mám jít do věže? Můžu to tady zprovoznit? Můžu. Jdem nahoru. Je to někdo nemocný, nebo? Je to ještě nějaký generátor? Bych ho ráda vypla, zapla naopak. Vůbec netuším, co má tohle společného se Slenderem, jo, ale... Focus your flashlight and... Aha! Co to mám za vošousty tady? Proč jsou tady nějací vošousti? Co z toho mám? Co z toho mají oni? Hajzle jeden. A jich bude víc? Tak to není taková Slender hra, jak jsem si představovala. Vylekl ses. Toto tady mám za vošousty, zeptala se Alexis Crystal. Co to bylo za zvuk?
What the hell? Hele, generátor další. Výborně. Bez netuším, co to zapínám tady. Předpokládám, že mám jít tam, kde mi ukazují šipky. By docela dávalo smysl. To vypadá, že já musím zprovoznit ještě další tři geny. A pak tímhle asi tou plošinou vyjedu nahoru. Vypadá to tak. Ale já vůbec nevím, kde ty generátory jsou. Trošku... Kde je hajzl? Trošku blbý. Tady je další. Ještě potřebuju další dva. Tady je hajzl. Výborně. Okamžitě ho spláchněte. Šmejt. Odkud jde parchant? Tamhle je šmejt. Tady jdu do slepý, ne? Přestaň je pronásledovat, ty blbé. Čišmarja. Jsou nějací náladoví. Ten je zaplej. Kde ještě nějaký generátor? Aha, tak na něho nemám koukat. Nemáme generátor nějaký, kam by nás jako vedly šipky k tomu třeba ideálně, prosím. Slyším běhat toho blbouna. Pip. Slendio, neblbni! Radši mi ukáž generátor. Nechrepu. Nechoď za mnou, o co ti jde? Hňup. Tady ten máme, bohužel. Já, tak já nevím, ještě tady patro další, nebo ne, to jde tam dál, že? Jo, chce mi popřát, jaj, je hodnej. Promiň, Slendio, jsem to nepochopila. Ty housle jsou hustý. Třeba ještě dva generátory najít. Ale já vůbec netuším, kde by mohly být. A co s tebou, hajzle? Můžu tě nějak obejít? Prdele. To je k ničemu. Hej! To nějak nefunguje, ta baterka už. Pane bože. Halp! Přestaň je pronásledovat! Nemám naládu. Na pokec. Za mnou ten hajzl, nebo co? Kurník, ale já chci na generátor si zajít, šáhnout. To jsou strašné frtky tady. Všechno. Nejsou generátory tady ještě? Ne úplně. Tady ten je vlastně zaplý. A tady je slepá, no to jsem si moc teda... To jsem moc nevyhrála. Zatracené generátory. Ty parchante. Ne! Však jsem ti zastunovala, hajzle! Dělá si srandu? Nebo že by dostal od Slendí možná dostal, ne? Já nevím, co se tady teď stalo. Měl trošku vyplašeně vlastně. Což nevím, jestli je úplně výhra. Co to je za zvuk? Mňau, mňau, mňau. Taky to umím. What the f... Jo, hele, tady je generátor, do prdele. No a ještě musím najít ten poslední. Hele, tady jsou dva.
Ty krávo. Zdrhám. Musíme tu plošinu. Ty vole, co s ním? Musím tady ma. Jde za mnou. Ty kokoté! Co má tělo? Dělej, pohni! Jsem pomalá. Odem. Do prdele! Zmačkni to. Dobrý. Ty vole. Děkuji Bulí z podržítko Bulok za darované služby. Děkuji moc. A co teď jako? To jsem moc nevyhrála, ne? Jo, přesně. Děkuji ti moc, utlačovateli, za darované předplatné karmely. Děkuji. Děkuji moc. A, výborně. A co teď? Teď mě tady pozdraví je u východu a budu ryb. Já bych šla domů, díky, tady já nemůžu. To je nějaký podezřelý, ne? Jak jsme nenašli všech 8 stránek. To podle mě je nějaký jako alternativní konec možná, nebo nevím. Jestli to tak brát. Ale jestli jsme to jeli na easy, tak zas tak easy to teda nebylo. Aha, tady ma nemůžu. Tak tam a půjdem. Jo, k té věži, jasně, říkali k věži. Už jdu k věži. Už běžím. No, krásně si nadskočil. A furt drží tu kameru, blb. Furt. A svítit můžem. Jo, to jsou hezké lesy, ale... Jako, víte, jak to myslím. Jít nahoru? Asi půjdem nahoru, jenom se tady mrknu. Dá se tam dostat nějak jinak? Co když půjdu tady ma? Tady je nějaký... Jo. No, ta věž je tam, takže musíme sem prostě. Nejde to vzít? Asi ne. A teď nám z toho začne Firewatch. Chci umřít. Jaj. Vážně? 11? Venku chci zemřít, nebo venku musím zemřít, potřebuji zemřít, protože mě to chytí. Je mi líto, cokoliv, co byla má chyba. Všechno teď vytéká ze zadu mé hlavy. Ruce mají zuby. Prosím, nikomu neříkej, že jsem je miloval? Je to teď zpátky? Skrý se? Co se tady děje? Hele, kazety. Nice. Kate. Trošku jsem se v tom hrabal a dovedlo mě to k rodině Metznových. Charles si vzal svou ženu Diane a svého syna. Charlieho někam prostě na piknik je vzal. Nikdy bych si neuměl představit, co jsem tam viděl. Myslím si, že Charlie možná něco viděl, něco, co neměl nikdy vidět, nebo co nemělo být viděno. Že to jako zdokumentoval a něco natočil. Máme tady co dočinění s něčím temným. Kate, s něčím, co neumím vysvětlit. CR.
You need to play. Jo, takže zahrajeme si tady asi nějakou nahrávku, co jsme teda našli. To je zvláštní, to je strašně zvláštně rozkouskované. Ahoj, Rekťando. Nemáš titulky, vole? Jak si to představuješ? Prostě vyšetřujeme zmizení Charlieho. A jak se tam chceš dostat, ty hňupe? Můžu tady má. Jak to jde, Rekťando? Mám baterku? Nemám. Kruci. Rose, dneska půjdeme do sklepa, abychom si zahráli další hru na schovávanou. Táta se ještě nevrátí až do rána a máma říká, že našla nějakou lampu, takže si ji můžeme vzít sebou. Takže se setkáme v kapli až po setmění nebo po večeři a blbě se mi čte ten fond samozřejmě klasicky. Vím, že vám vadí ten smrad dole nějakého oleje, ale bude to zábava. Slibuju, Mickey, PS. Někdo to neříkejte, Petý, jinak to na nás řekne. Klasika. Takže, že by si šli hrát na schovávanou a něco tam našli s tím Charliem třeba a Charlie už se teda nevrátil z té schovky, ale kdo ví. Zítra máš přijímačky, jejda. Máme držet palce? Nebo to není nutné? Vypadá to, že Charlie tady s ostatníma dětskama narazili na Slendu. Klidně, jestli u záznamu, pokud bude publikovatelný, máte nějaké postřehy k lore Slendermana, tak se klidně podělte. Tady asi nic není. No. Dobře. Nebo nevidím nic. Šli se schovat, že nikdy nikdo nenašel. Přesně. A nebo hráli vlastně na schovávanou se Slendou a už to bylo. Jo, podle mě tohle musím asi nahoru vytáhnout, ne? To bylo asi interaktivní, tady nějaká páka nebo něco. Jo. Tahám. A můžem ven, jo? Čau, Morgan. Teď mi to spadne na hlavu. Ne. Tak, to jsme obešli. Co pak, Morgan? Já bych potřebovala fakt baterku. Jo, počkej, tady je. Co potřebuju? Potřebujeme palivo do generátoru. Kam lezu? Myslíte, že mě to dovede k palivu? Tady ta klikatá cestička. Jdem do kaple prvně. Já nevím. To spíš bude v tom ale sklepě, ne? Jdem do sklepa rovnou, půjdem do sklepa. Aha. Má, nice. Tady by proud byl. Prva. Teda. Nebuďte sprostí. Třeba si nějaký palivo, teda. Bah! What the f... Mám palivo. Charlie neser. Charlie, pane, množ se mi tady dělením. Možná chce Charlie, abych viděla něco, co jsem ještě neviděla. Babiččiny, nějaký pohádky. Charlie. Nevidím, Charlie. Charlie, myslíš, že vím, odkud jsem přišla?
Charlie Halp. Aha. Jsem trošku někde jinde, ale kam jsem to vyšla? Dobrý, to je kousek od sebe. Už tam nejdu. Oh-oh. Přiletí UFO, nebo co se děje? Já se nechci otáčet. Wow, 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 wow. Neotáčím se, UFO, vole. UFO. Teď běžím k té kapli, nebo co se tady děje? Zrní to pěkně hnusně. No, já nemám tady nic, to neodemču. Takže to bude určitě tam v tom, kde musím prvně nalít to palivo. Pán asi rád běhá, pan Charlie Nesser. Já se tady snažím zjistit tvůj příběh a vysvobodit tě nějak. Ahoj, Heli. Ajajajaj. Zrní mi v uších. Me don't like it. Se fakt budu držet toho chodníčku radši. Jdi do prdele. Osobo. Dobré? Dobré. A nedávno jsem koukal na ten dokument, jak ty devítileté holky pobodali tu svoji kamarádku jako oběť Slendermanovi. Vidíš, to jsem ještě neviděla. A oni jako čím byli přesvědčené, že jako co z toho budou mít, nebo proč by to dělali? Třeba rožnout, vole. On to svítí, aha. Ale pěkně blbě. Takže tady jdu taky probudit krakena, to je super. Aha, já tam nemůžu. Hi, nevidím ani prd. Že za to dostanou 4 papíry. Nice. Já vím. Pardon, no, ale tak černý humor je zde všude přítomný. Co podle vás dělají? To je ten piknik, ne? Asi, to bude piknik. Oni četli ty nějaké články na netu a prej tam bylo, že musí někoho obětovat, nebo on je zabije. Aha, jasně. Takže se tím jakože snažili zachránit. To je blbý, no, když takhle něčemu takhle moc uvěří, nějaké creepypastě na netu. Nejen creepypastě. Tady máme jako fotku nějaké té rodiny těch Mateonovci. Takzvaně. Tady je nějaký zhořelej barák. No, nemám flashlightu, come on. No a kam teď? Mám se zkusit dobelhat k té čepl, teda ale však já nemám klíč. Já potřebuju buď klíč nebo štípačky na ten řetěz, a spíš klíč. Co tady ten domeček na stromě? Můžu tam vylézt? Asi ne, co? To je blbý. Jsou tam rozhovory i s jejich rodiči a učiteli. Je to docela zajímavé. To bych se podívala, no. Aha, tady je něco. Tady je klíč! Oh no, já tam... Ona mě to zabije po cestě. K té bráně. Ticho, nehrajte si s tím smetím. Jaj, tady se setmělo mezi tím, vole, to není dobrý. Mně by se fakt hodila ta baterka, jestli se mi někde prošvihla, tak to je pěkně nemilé. Jdem ke kapli. Teda,
zkusím. Jú, to je hajzl. Pacholek jeden. To mě tady sejvlo, nebo jak to tady funguje? A mám ten klíč, nebo musím jít pro klíč, vole? To mi řekněte teď. Asi mám jenom to palivo, bych řekla. Tak, pokusím se zajít znova pro klíč. Jsem tady, že? Bych fakt potřeba tu baterku, asi kurník. Já nevidím. Tady mám psaníčko. Pan Stalímer se udá. Hej, kde je ten klíč? Toho mám u sebe? Nebo možná musím prvně vzít tohle? Já nevím. Jak to funguje? Ne. Tak já ho měla asi u sebe, já blb. Nebo nevím. Ne, on je teď tady. To je nějaká generovaná ta poloha náhodná asi. Kde se zobrazí. Bych to teď nejradši manuálně sejvla, ale to asi nejde. Mě zase zežere v poli ten blbeček. Nevrzgaj tě tam. Joj. Děkuju. Děkuju moc, Jakuby, za tvé 156. darované předplatné helimu. Děkuju. Krásně jsi to přečetla, Sylvie. 156 gift subs in the channel. In the channel. Děkuju. Děkuju moc. Já tady umřu. Nechci umřít. Ne. Čepl. Krci písek. Jdi, to dáš. Jdi. To bude dobrý. Odem. Pomalej by to nešlo. Dobrý, dostali jsme se ke kapli. Co to pro nás znamená, nevím. Jdem kopat něčí hrob. Do prdele, to je zase font. Schválně, jestli to rozpozná ten font, ale jo, rozpoznalo, to je neuvěřitelné. Hledám pouze spásu pro mě a mou rodinu od toho démona, no prostě chce být spasen, který mi byl seslán do života, aby mě mučil asi pravděpodobně. Seslal jsem tady tu prostě hrůzu toho ďábla na mou rodinu, udělal jsem to já, hledal jsem ho a dovedl jsem ho do našich životů. Přivolal jsem jeho příchod. Jak jsem mohl být tak slepý a vymanifestovat si, jak to říct jinak, takové zlo? Proč nemůžu nechat starou legendu nebo staré legendy zemřít? Já měl jsem to nést sám. Proč musíme mý vnuci trpět za moje činy? Já vím, že tam je něco jiného, ale můžeme si to počeštit nějak. Nikdy se nevrátí domů. Teď je má on. Musíme všichni nést toto břímě. Musíme zbavit tento svět tohoto démona na dobro. Nikdo by se neměl už s tímhle zlem setkat. Umře to s námi. Nechť oheň očistí naše duše a spálí naše hříchy. Frida Metzen. A je. Potřebuji baterku. Co to je, vole? Jo, hračky dětské, aha. Proč si beru A ty jsem nasrala pár dětí právě. To je Walter Metzen. Pík. Hovno.
Naschle. Ajej. Myslím si, že je naštvaný trošku. Zdrhám. Ajajaj. Ten tam řádí. Asi jsem zdrhla, to dobrý. Ale to za sebou nezavřu. To mi nevyhovuje. Proč je tady taková tma? Je to víceméně stejné, jako to vždycky bylo. Možná zítra, Maggie. 2. června 1905. 9. června 1905. Asi jsem zdrhla. Poslední slova před smrtí, přesně. Otec nás nutí se dnes večer znovu modlit. K ničemu to nebude, je to nepříjemné. Kdyby něco, vsadila bych se, že Petty a Walt utečou z tohohle ubohého místa a já jim nic rozhodně nevyčítám, ale babička a Rose trvají na tom, že je odnesl nějaký cizí muž. Jo, takhle. Takže oni už zmizeli, ta Petty s Waltem, a ona je přesvědčená o tom, že utekli, a babička s Rose trvají na tom, že je někdo odnesl, odvedl. Jsem jediný, kdo tady ještě jako je. Možná bych měl taky utéct. Možná bych měla, Maggie. Jasně, dobrý, nic. Fakt mám problém s tím fontem. No a ještě horší, vole. Ještě horší. Nejdrahší Frido. Frido mi to četlo jako třídu, a takže třídu. Nejdrahší Frido. I když mě pořád bolí srdce nad ztrátou tvých dětí, obávám se, nebo bojím se o tvé zdraví, má sladká nebo drahá sestro. Nemůžeš se tímhle takhle zatěžovat, takhle v mládí. Víš velmi dobře, stejně jako já, že to byly jen pohádky, aby se chovali dobře. Kdyby jen matka věděla, co s tebou ty legendy dělají nebo udělají. I když si nevzpomínám na tu, kterou zmiňuješ, byla to jedna z matčiných knih, kterou jsi vzala sebou? Chtěla bych být prostě s tebou teď v těch jako nouzných časech. Spíš než, aby jsme byli sami. Přeju ti hodně štěstí, nebo aby ti prostě bylo líp, a ať se k tobě, i přesto, že jsme na oceán daleko, dostanou mé myšlenky a modlitby. Franciska? Něco takového. Co je toto? To je pro případ, že by mě to nahánělo, tak můžu skočit dolů, nebo... Nebo to je nějaká jiná místnost, kam se nedalo jít možná. Hup. Aha, jo, nebo ne. To je sračka. Co mám dělat? Půjdu zpátky, vole. Ježiš. Kolik jich jde? Dvě běžely, děcka. Fut. Počkej, ale to takhle mělo skončit? Takhle skončila ta nahrávka, ty vole. Aha. A pak je tu ještě nějaká další. Ajeje. Doufám, že není nahá. Ale vy ano, že? Je tady. Aha. Musím pozavírat okna, aby nepřišel pan Slendia. Tohle vypadá na zavřený okno. Tohle taky. Jasně, že jo. Já doufám, že je. Výborně. Oné. Zavřete okna. Co tady? Někde bylo rozbitý okno, ale nebylo to zrovna tady v druhém patře. Ježiš, někdo nechal otevřené dveře. Myslím, že už jsme v hajzlu, vážení. A tady to okno. Hej, kdo mi tady dělá bordel? Kdo hraje na klavír? To nezní jako klavír. What is happening? Oh no.
Je. Mám se schovat ve svém pokoji a myslíš si, že tam jako trefím? Za těchto okolností. Honem. Který je můj pokoj? To je ten na konci chodby, ne? Myslím. On ji prohodil tím oknem, aha. Tak proto bylo vysklené. Tak to nebylo až tak moc pěkné s tím tajným ctitelem. Dobře. A co teď, mám jít jako pokračovat ve výletu, nebo... Teď nevím, odkud jsem přišla totiž. Jestli mám jít sem. Asi jdem. Dvanáctka. Dům musí jít. Už mě nezachrání. Tak jo, tak řeknem domů. Nazuj si botičky a pojď. Já vypadá to, že jdem dál za tou věží snad. Akorát asi spíš. Můžu tady ma nějak? Podle mě musím nějak obejít, ne? Ale já zkusím tady do kopce a la Skyrim. Dobře, tak to asi nepůjde. Můžu tady má. Já se to musím obejít, no. Ne. Zdlouhavý. To nevypadá, že bych si pomohla, já jdu spíš pryč. Halo? Nepotřebuju nahoru. Co to je za podpásovku? Se tady nevyškrábu. To je blbý. Neříkej mi, že to musím fakt obcházet. No to je blbost. K čemu ty Skyrim dovednosti máš, že? No přesně. Běž tam, já ti věřím. To je textura všude. Krucinál. Nende. A jestli jde, tak nevím. Nevím how. Tak já to zkusím asi obejít, no. Nějak. Ale to jako si nepomůžu, ne? Vůbec. Tady jako obejdu dookola akorát. Tak hovnu. Pomoc. Nebo tady má to půjde? Ne. Tak k ničemu. Tak to je největší pain. Tak kam mám jít hro? Tady má možná. Ale od sem přišla, ne? Nepřišla? Třeba to tady má projdu nějak. Dobrý, má baterku ten chlapec. Co to tady zase je? No, zlom si hnátu nebo něco. Tady jsme nebyli. Strašně moc papíru jsem prosrala. Jsem měla z ničeho nic. Myslím 7, pak 11, 12, 13, takže ty ostatní bohužel nevím. Potkáme se za hodinu na ulici. Nechal jsem ti vzkaz, nebo nějaký list, no, seznam věcí, které si sebou přineseš. Všechno ostatní nech za sebou. Všechno ti vysvětlím. Hned, jak tě uvidím. Vím, jak to všechno napravit. Neříkej to Lauren, nebo neříkej Lauren o mně, CR. Jo, tady měl někdo čas dekorovat jeskyně, pěkný. Je mi to tak líto všechno. Není to tvá chyba, to já jsem to udělal. Během toho, co tohle čteš, pro tebe už je příliš pozdě. Nenech ho vzít ještě víc životů. Tohle bylo všechno má chyba a tohle může skončit s tebou. Proč jsem ho vůbec nechal? Je mi to líto, že jsem to jako zanechal všechno už na tebe jenom. Přál bych si, aby to všechno bylo na mě. Tohle už se nemůže šířit nikam dál, prosím. Všechno to ukonči se sebou. Já si přeji, aby to byl nějaký jiný způsob. Musí to skončit. Bože, odpusť mi. A je. Asi se řítíme do pasti trošku.
Ryb. Wow. Hoří nám les? Haló? Haste to někdo? Volíte hasiče nebo nějakou tu? Bezpečnostní službu lesů, jak se to jmenuje? Lesní nějaká ta. Zdrhám, vole. Směr k věži. Stihnu to vůbec, já uhořím tady. Nech mě slendil aspoň doběhnout nahoru. Ať si tam můžu vykašlat plíce potom. To prdele. Utíkej! Hoří mi za prdelí! Yeah. Špatně. Myslíš si, že něco vidím? Dva. Textura! Co teď? Kam mám jít? Tady. Ticho, nemluv na mě. Odem, už tam jsem. Už tam skoro jsem. Či mi zavřou dveře před nosem? Ne. Wow. Musím zehnat. Zehnat někde klíč. Jakože kde? Mě už zdechne baterka. Ultrarychlej kůrovec. Tak rychle žere stromy, že hoří. Vidíš, ty jsi na to kápnul. Je to nějaký záchranný protokol. Pro případ nějakých jako přírodních pohrom, záplav, požáru a podobně. No. Teroristů. To je super, ale já bych potřebovala klíč. Jestli tam psali, kde je ten klíč, tak jsem pěkně v řiti. Odeběž. Já nevidím. To mi nevyhovuje. Musíme prostě utíkat. Tak. Utíkat vždycky. Nech mě hajzle k tomu ohni asi. Já tady asi umřu. Sakra. Nevím, co s tím mám dělat, když nevidím jako a nemám bater. Já musím znova utíkat? Ne, dobrý. Je to jinde asi, že? No jistě. Můžu si vzít sebou prostě hořící prkno. Abych něco viděla. Prostě nebudu utíkat, půjdu pomalu. Třeba ho provokuju běháním. Ale já jdu k tomu prostě, vole. Dobrý. To nezní moc dobře. A půjčíš si to nebo ne? Já bych si půjčila tu kameru, abych viděla ve tmě. Nechce. Pane bože. Tak já jdu zase nebo co? To je blbý. Co mám dělat? No, asi tady umřem prostě. Jsem se to lekla stejně. I když to bylo nadmíru očekávané. Já už nechci hrát, ale... Vypíšla. Do prdele. Oh no, to se zase čte na prd. Ten cápek se furt jako zastavuje v domě
a ptá se na mého syna. Pořád mu říkám, ať jde pryč, ale je čím dál víc zoufalejší. Pořád ho vidím, pořád ho hledám. Nemůže to být on, vím, že nemůže, ale je to tak reálné. Kamkoliv jdu, slyším jeho hlas, ale zní jako, kdyby trpěl, jako by to nebyl syn, kterého znám, nebo z kterého jsem znala. Nemůžu tomu utrpení nijak uniknout, tenhle muž ty věci prostě požírá to mou mysl, nebo živí se mou myslí. Dělám si to sama? Byla má chyba, že Charlie zmizel? Je to nějaká zkouška nebo trest? Musím to ukončit, musím očistit tohle místo, už žádné utrpení. Nikdo si tohle nezaslouží, všechno to tady skončí. Ahoj, Domčo. Ty vole. Chlape. Jo, díky. Že já se můžu takhle plazit debilně? Nevidím. Kam to jdu? Hele. Aha. A můžu si to přečíst třeba? Hro, hro. Už se mi smějou, že si to nemůžu přečíst. Chuděra hysterčí. Můžu vylézt? Můžu. Já za ní nebudu chodit, já na ní kašlu. No jde asi stejně za náma. To trošku hraničí se smíchem. Že ona to hraje, potvora. To nejsou průchozí dveře. Třeba světlo, kruci. Hovno. Nemůžu nikam jít. To mě pěkně sere. Jo, tady můžu. Slepá jak patrona. Aha. Mám jít k tobě, nebo mě zabiješ? Pěkný obličejík. Ukončila jsem to tady? Já doufám, že ano. Už žádné utrpení a bezdvoj smyslu. Rip. Budu na sváčů aspoň, nebo nějaký jednohubky, nebo tak. Dobrý, já myslím, že to máme dohrané. Určitě jsme nevyužili plný potenciál hry, ale řekněme, že teď úplně netoužím a se v tom nějak opakovaně brodit a hledat věci, hledat nějaké další stránky nebo cokoliv. Vůbec jsem nevěděla, že je to takhle rozkouskované. Já byla přesvědčena o tom, že tam je ta část, kdy bloudíme v tom lese a sbíráme stránky a ono je to nakonec o něco komplexnější a rozlehlejší a je to zajímavě namixované a člověk si tam může v tom objevit i nějaký příběh a nějaké detaily. Nevím, jak moc se to drží nějaké pomyslné předlohy, tak původní creepypasty nebo nějakých těch jako věcí, co zamýšlel původní autor Slendermana, ale to mi možná dáte vidět vy. Tak jsme si zahráli Slendu, třeba ho někdy ještě v budoucnu oprášíme a podíváme se na nějaké alternativní věci. Zajímalo by mě, co by to udělalo, kdyby jsme nazbírali opravdu 8 těch stránek, ale vlastně nevím, jestli to vůbec jde. No, prostě Slenderman. Každopádně furt si myslím, že takový ten původní Slenderman v takové té strašné grafice, kde skoro nevidíte na krok a když běžíte s baterkou v ruce, tak s ní si vidíte do země, čili vidíte stejně prd. Furt ten má asi tu jako nejhustější atmosféru a dává takový největší prostor fantazii. Takže, ale jo, tenhle je obstojný. Tak, děkujeme. Jistě není zač, nevím, jestli se k tomu ještě vrátím někdy, no, uvidíme.